Takže čau lidi, zdraví vás Piny u 7. partu na hru Battlefield 3. V minulém partu už si nepamatuju vůbec, co jsme dělali, ale vůbec, protože už jsem to dávno natáčel. Tak vůbec nevím jako co se děje. Co to je jako za misi, ty vole? Taková někdy existovala, vole. Vole, půl roku to nehraju a už nevím, jestli tady jsou nový mise nebo vole ty samý. Ty vole. To mě poser. Vůbec nevím, ty vole. Vůbec nevím. Kurva, tady na tu klávesnici mám ale místa, kurva. Okej. Jsme někde jako jo, kilometru za sebou. No není to zase to, jak jsme tady byli na té první misi úplně. Tyjo, další mise, ve které budeme jezdit v tanku. Tentokrát budeme u kilometru, jo, tak to je fail. Look, dude, this is not good, man. Miller, get your ass down here. We're gonna bundle patches. Without infantry, we're gonna be fine. Já. To je potěr. Tak to bude hruza, že? Když zase řídím já. Brzy, je to na 12. This just gets better and better. A ty to pořádně rozjede. Na 13 km za hodinu. Ty vole, to je rychlost. Právě zruším. Od to je strašně dobrý, ten se hodí teďka. Kurva, co to je? To je další tank. Tebe přejedem. Kurva, odkáď. Nice. Co to je, vole, se se zasek nebo co? Kurva. Jak se tam mám do prdele dostat? A, tudy má. To se nepovedlo. Sráč. Co to je, vole? Odkud mě zasáhl? Ani zatačit už to nejde. Jde kapučití, ale to nejde. Jde kapučití, ale to nejde.
jsem jsme tady. Hele, vole, a co já, vole? Na mě jako serete. To moc děkuju. Mě vědět, že je za mnou, vole. Hej, tak vole, oni nejdřív když mě tam nechají a pak vole. Hello, Mr. Miller, is it? Pane Miller. Americans. And they're so Al Bashir. Is this your child? No, I can see the name. Johnny Miller. Hope he doesn't miss it too much. You know, children, they get attached to these little things. They can cry for days when they lose one. You know why? Because these small objects remind them they're loved. But loss is part of growing up, isn't it? Part of growing up is accepting the inevitability of death, the inevitability, Mr. Miller, of death. My father told me that. Fuck you, Al Bashir. He would be a hero to your children too. Tak mi polil prdel, Al Bashire. Brother! Amadei, Bejom! Shame! You come to our country to murder us, yet we are the terrorists when we try to protect our nation and our people. This is the price you pay. Okay, takže pana Millera, kterého jsme teďka hráli, zabili. Tak jako super. A to je konec toho partu a já se loučím u dalších partů. Takže čus.